se budeme věnovat zprávám z radnice. Hned v úvodu zazní odpovědi na dva vaše divácké dotazy. Poté se dozvíte více o úpravách na sídlišti Jih a v závěru nabídneme krátké shrnutí přijatých usnesení ze 111. rady města, která se konala 19. srpna. Dnešní dotazy směřují spíše na zástupce starosty, takže nejprve se ptáme pana Kopečného. Prvního diváka zajímá, cituji, jaký je aktuální stav modernizace tepelných sítí, stíhá se vše podle plánu, kdy budou rozkopané komunikace dané do původního stavu. Podle informací společnosti Teplo Kopřivnice budou k 1. září uvedeny do zkušebního provozu všechny předávací objektové stanice u našich odběratelů. V praxi to znamená, že od tohoto data budou mít všichni odběratelé připravovanou teplou vodu z nového systému. Vzhledem k tomu, že v průběhu zkušební doby mohou nastat určité nedostatky, jako je například maloteplá voda nebo nefungující dodávka teplé vody, prosíme všechny odběratele, aby se obraceli přímo na zhotovitele stavby, což je společnost Hochtief.cz, v zájmu urychlení vyřešení jejich problémů. Kontakty na kompetentní pracovníky najdete na webových stránkách města pod odkazem Stavíme pro vás a stavbou modernizace tepelných sítí v Kopřivnici. Po uvedení soustavy do zkušebního provozu bude veřejné prostranství dotčené stavbou postupně uváděno do původního stavu. Současně budou probíhat dokončovací práce na objektech odběratelů, včetně odstraňování vad a nedodělků. Celkové dokončení stavby je podle smlouvy naplánováno do konce listopadu letošního roku. Děkujeme panu místostarostovi. S druhým dotazem se obracíme na místostarostku Rysovou. Divák nám píše, že v létě se v Kopřivnici nic moc neděje, na to jsme si téměř zvykli, ale letos je to úplná bída. To lze vidět i na plakátu kulturního domu Kopřivnice, který má tak málo akcí, že jsou na něm vypsány hned 3 měsíce najednou, červen až srpen. A to je také překvapení, protože často je začátek nového měsíce a program není k dispozici vůbec. Vydávají ho až 2. či 3. den v měsíci a tak nevíme, co se děje na přelomu. To je ta lepší nabídka pod správou města. Počtem kulturních akcí se skutečně v letošním roce dá říct, děje akcí o něco méně. A je to bohužel, a mě osobně to také velmi mrzí, díky tomu, že pokud se v minulosti pořádaly akce v centru města, tak velmi často byly připomínkovány občany, kteří bydlí v nejbližší blízkosti, a to hlavně z pohledu hlučnosti. Takže proto také byly omezeny aktivity, které jsou jak před kulturním domem, tak na házenkářském hřišti, na sídlišti Sever, a i letní kino, které se uskutečnilo v závěru prázdnin, bylo uspořádáno na letním koupališti. Kopřivnice bohužel nemá žádný z takových pěkných areálů, jako mají Frenštát na Horečkách nebo Novíčin na Skalkách. Věříme tomu, že do budoucna se podaří v centru města v parku Edvarda Beneše vybudovat zázemí alespoň pro menší kulturní akce, které potom budou umožňovat, aby se akce v létě konaly. Je dobře, že alespoň někteří z pořadatelů a alternativních forem kultury uskutečnili akce, které proběhly u lyžařské chaty, takže část návštěvníků měla možnost navštívit tyto. Pro většinového diváka jsme se snažili vynahradit tu letní absenci tím, že byly uspořádány letos velká aktivita Dny techniky doprovozeného velký kulturní program. Takže tohle byla taková náhrada za letní aktivity a já věřím tomu, že podzimní nabídka kulturního domu potom už bude docela zajímavá. Co se týká propagace akcí, tak i my už jsme upozorňovali kulturní dům na to, že je potřeba tu propagaci zajistit včas. Je pravdou, že nabídka na následující období bývá na webových stránkách kulturního domu a nebo v informačním centru, ale určitě je na zamyšlenou a věřím, že to bude do příště lepší, aby i plakáty byly vyvěšovány včasně. Paní místostarostko, děkujeme za odpověď. Ke konci srpna byly zahájeny další úpravy sídliště Jih. Co radnice plánuje v této lokalitě ještě revitalizovat? Odpoví nám Lucie Petříčková.
Před několika dny byla na sídlišti jich zahájena již třetí etapa revitalizace veřejných prostranství, která bude zahrnovat především úpravy starého hřbitova, areálu muzea fojtství a vybraných chodníků. Já bych ráda připomněla, že úpravy tohoto sídliště začaly již v roce 2009, kdy radnice zpracovala integrovaný plán rozvoje města pro obytnou zónu Kopřivnice jih a na jeho realizaci se podařilo získat téměř 100 milionovou dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj. V rámci tohoto integrovaného plánu jsou realizovány jednak projekty regenerace bytového fondu a jednak projekty revitalizace veřejných prostranství. Pokud jde o ten bytový fond, tak město již ve svých domech v této lokalitě provedlo výměnu oken, zateplení, rekonstrukci výtahů, sanaci a izolaci sklepních prostor, rekonstrukci střešních plášťů a rekonstrukci vnitřních rozvodů. Celkové náklady těchto projektů již přesáhly 100 milionů korun, přičemž zhruba 40 milionů tvořila dotace. Pokud jde o veřejná prostranství, tak první projekt revitalizace byl realizován v roce 2010. V rámci něj bylo vytvořeno 57 nových parkovacích míst, byly opravené vybrané chodníky, dešťová kanalizace, veřejné osvětlení, byla obnovena zeleň a doplněn městský mobiliář. Druhý projekt revitalizace veřejných prostranství se uskutečnil v letech 2012 a 2013. Ten zahrnoval úpravy nejbližšího okolí základní školy Alšovy. V areálu školy bylo vybudováno dětské hřiště, veřejné sportoviště, o kousek dál vzniklo také víceúčelové hřiště z mantinely, oval pro jízdu na kolečkových bruslích nebo koutek s protahovacím nářadím. Druhý projekt revitalizace veřejných prostranství na sídlišti jich byl oceněn v rámci soutěže Stavba roku Moravskoslezského kraje, kde získal speciální cenu za kultivaci veřejného prostoru. V rámci třetí etapy revitalizace, tedy té právě probíhající, budou upraveny stávající komunikace v areálu starého hřbitova, bude vybudována nová komunikace a doplněno veřejné osvětlení v areálu muzea fojtství, dále budou opraveny vybrané chodníky na ulicích Máchově a Alšově a dojde také k úpravám zeleně a instalaci nového městského mobiliáře. Pokud jde o náklady těchto projektů, tak první etapa revitalizace veřejných prostranství vyšla zhruba na 25 milionů, druhá na 29 milionů a ta aktuální bude stát asi 13 milionů korun. 85% způsobilých výdajů pokryje dotace v rámci integrovaného plánu rozvoje města. Na závěr mám pro diváky krátké upozornění, které se týká právě finišující aktualizace strategického plánu rozvoje města. Jelikož nový koncepční dokument je již téměř hotov, mají diváci poslední šanci, jak jej mohou ovlivnit svými připomínkami. Aktuální verze tohoto dokumentu je k dispozici na internetových stránkách města a připomínky k němu lze zasílat do pátku 5. září. A nyní vracíme slovo místostarostce Dagmar Rysové, která má připraveno krátké shrnutí přijatých usnesení ze 111. zasedání Rady města, které se konalo 19. srpna. Na jednom ze svých posledních zasedání a jednání Rady města rada zasedala dvakrát ve funkci valné hromady svých obchodních společností, a to společnosti Kabelová televize Kopřivnice SRO a Slomeko SRO. Na těchto jednáních byl vždy projednán, a to na základě potřeby nové legislativy, další postup, jak společnosti budou ustanoveny, takže Rada města projednala a doporučí zastupitelstvu, aby byla schválena nová společenská smlouva obchodní společnosti Kabelová televize a dále potom doporučí zastupitelstvu schválit zakladatelskou listinu společnosti Slomeko. Dále se Rada města již ve svém běžném jednání seznámila s potřebou realizovat opravy pomníku padlých po první světové válce na hřbitově v Lubině a schválila rozsah a zadání této opravy. Následně potom bylo schváleno několik smluv o reklamě mezi městem Kopřivnicí a firmami, které podpořily konání letní slavnosti v Mniší. Byla projednána žádost o poskytnutí daru neziskovým organizacím v oblasti péče o děti a o seniory. Mimo jiné město alespoň symbolicky podpoří poskytnutím daru provoz babyboxu na území Moravskoslezského kraje.
Rada města také schválila poskytnutí daru z rozpočtu města, a to ve výši 10 000 korun Českému rybářskému svazu místní organizací ve Frenštátě. A to proto, že kromě své činnosti se starají také o letní zajištění provozu na Větřkovické přehradě tak, aby byla alespoň v určitém režimu přístupná pro návštěvníky a občany města. Tady tyto prostředky jsou směřovány především k úklidu dané oblasti. Rada města vzala na vědomí registraci akce a rozhodnutí o poskytnutí podpory na spolufinancování projektu v rámci operačního programu Životní prostředí z prostředků Státního fondu životního prostředí České republiky. Tato podpora bude směřována na projekt Obnova zeleně, a to v horní části na ulici Husova v Kopřivnici, kde v minulosti bylo vykáceno nebezpečné stromořadí. Celkové náklady projektu jsou předpokládány ve výši 838 tisíc korun a dotace je ve výši 826 tisíc korun. K tomuto projektu a k těmto částkám bylo přijato také rozpočtové opatření. Dále se Rada města zabývala závěrečným účtem Svazku obcí regionu Novojičínska za rok 2013 a zprávou revizní komise o výsledcích kontroly hospodaření Svazku obcí Novojičínska. Jedná se o projekt, který souvisí s odkanalizováním místní části Lubina. Tento závěrečný účet bude předložen ještě zastupitelstvu města. Přezkum hospodaření potom provedl krajský úřad a nezjistil žádné chyby ani nedostatky. Rada města po projednání schválila zveřejnění záměru města pronajmout nebytové prostory, a to jak v budově městského úřadu v Kopřivnici, tak dále potom nebytové prostory na ulici Sokolovská. Pokud má někdo zájem o nebytové prostory, ať již ke kancelářským nebo jiným účelům, podívejte se prosím na webové stránky města, na úřední desku, případně se informujte na odboru majetku města. Odbor rozvoje města předložil radě k projednání několik smluvních vztahů, a to jednak smlouvy o zřízení věcného práva, smlouvy o zřízení práva věcného břemene, potom dodatky ke smlouvám, které souvisí s rozpracovanými akcemi, s rozpracovanými projekty, a nebo zveřejnění záměru prodeje pozemků. Bližší informace především ke změnám vlastnictví pozemků jsou vždy také na úřední desce a webových stránkách města. Dále Rada města projednala a schválila rozsah zadávací dokumentace, a to včetně technických a obchodních podmínek, a dále návrh smlouvy o dílo, který souvisí s druhou etapou realizovaného chodníku v obci Mniší. Vše samozřejmě proběhlo podle zákona o veřejných zakázkách. Chodník bude realizován od místa, kde byla ukončena první etapa, až po prostor související před výrobnou nábytkou firmy Wagner. Součástí toho projektu je také přechod pro chodce a jeho osvětlení. V jednom z posledních bodů Rada města schválila chartu 2014 Evropského týdne mobility a Evropského dne bez aut, včetně seznamu akcí. K tomuto záměru se město připojuje již po několikáté a jedná se především o aktivity související s bezpečností silničního provozu a případně s dopravní výchovou a s aktivitou k ekologickým formám přemísťování. Proto také tento seznam akcí bude velmi zveřejněn a zveme jednotlivé případné zájemce o účast. Do seriálu těchto akcí je zařazena například cykloakce pro seniory Litovelským Pomoravím, dále potom ve spolupráci s bike klubem v Kopřivnici pořádáme noční javorníkování. Pro děti jsou organizovány běhy minizátopek anebo běhy lidové v rámci běhu rodného kraje Emila Zátopka. Součástí těchto akcí také bude farmářský trh, doplněný o již pravidelnou aktivitu Město je naše společné hřiště, kde se mohou občané zábavnou formou seznámit s realizovanými projekty města a tyto také připomínkovat, případně se doptat na podrobnosti, které je zajímají.
a co vás čeká v dalších částech magazínu. Dozvíte se, kolik nám vynesla kočičí výstava. Pozveme vás na zajímavé akce. Ve sportovním bloku připomeneme turnaje volejbalový a házenkářský a pochválíme naši atletku Lenku Masnou, i když z mistrovství Evropy nepřivezla medaily. V kalendáriu zavzpomínáme na Josefa Šostalu, Ludvíka Bortela, Masarykovu leteckou ligu a výstavu samoobsluhy Bílá labuť. Vše podrobně již za několik minut.